Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavlína Lubojacky. Pavlína Lubojacky se účastnila na konkurenční stanici té vařící soutěže, ale já, protože to nesleduju, mě jídlo zajímá jenom z hlediska požívání, ne z hlediska přípravy. Tak ale musím říct, že jsem zahlíd jenom tak matně něco Pavlínka, problémy, nebo tak, ale já jsem se do toho nikdy neponořil a tenhle druh pořadu nesleduju. A teďko, protože jsem se dozvěděl, že sem přijdete, tak jsem se na to podíval, já byl úplně konsternovaný. Co vy jste tam vybudila za emoce, to mě úplně fascinovalo. No. A říkal jsem si, jak je to možný? Je to nějaký dar zvláštní teda? Já jsem nevěděla, že tenhle dar mám. Absolutně jsem si nebyla jako toho vědoma. Mimochodem, Honzo, ještě přidám dárečky, jo? Než začnem, jo? Ať to máme hezky pozitivní ze začátku. Takže... Vy myslíte, že se to zvrhne, jo? No, já nevím. Tak, já jsem vám tady přinesla cookies. Jmenujou se hříšně čokoládové cookies. Hříšné čokoládové cookies. Já všechny jídla pojmenovávám. Teďka v kuchařce budu mít bábovku, co se jmenuje bábovka, kterou pečeš, když má přijet tchýně. No dobře, a když si třikrát pojmenuju krajíc chleba, je to divný, ne? No. Si dám zase Jindru, nebo co? No tak, Davide, kdybys chtěl ochutnat. Mám to kávu, takže bych dal, no. Jo. Já slibuju, tak vám podám. Děkuju. No. Takhle, já myslel, že si vezmeš, ne, že sáček. Já myslel z toho, že si vezmeš. A Aneš se dá. Jestli je se zálohou, nebo... Ne, já jsem taky Aneško. Chceš pochutnat? Ne, jo. Děkujeme, Pavlíno. Děkujeme, Pavlíno. Ať chutná. A ještě tady pro vás mám, Honzo, oříškové máslo. Uh-huh. To brzo budu vydávat, jakoby pod naší značkou. Jedno jsem poslala do laborky, druhé je pro vás, takže... Do laborky? No, jako na testy a tak, no. Takže dneska mám ještě takovou zkoušku jako na vás, tak doufám, že to bude v pohodě. A vy jste tohle poslala do laborky jako... Jiné. Jako proviant, jako provizi. No, tak aby to tam jako očíhli, jestli je to všechno v pohodě, jaký tam jsou ty nutriční hodnoty, jestli to jako odpovídá. Na laboratoř, na lidi nebo na máslo? Na másla. Jo, na máslo. Mm-hmm. Já myslel, že jste jim to poslala za to, že vám napsali, že jste negativní test. Ne, do jiný laborky se to posílá ty másla. Jo, takhle, já myslel, že do stejný a že potřebujete, když máte ten kašel, aby vám napsali, že jste negativní. Ale... No ne, ale tak oni, vy jste tam vyvolala takovou jako vlnu negativních emocí, ale myslím si, že oni tomu pomáhali média, bulvár, který přepisují všechno, co je na sociálních sítích, což je specifika malých zemí. Oni nemají co psát, tak píšou, co kde kdo napíše, protože třeba v Anglii, když se díváte, tak tam tolik se sociálních sítí jaksi necitujou. Ale vy jste vyvolala takový zvláštní emoce, bych řekl. A zaujalo mě, čím oni vám vytýkali, že jste plačtivá, třeba jsem koukal. Uh-huh. Jste tam plakala často. Jako docela, jo. No ale tak je to zajímavé, někdy by ta plačtivost vyvolávala soucit a u vás to působilo v obráceně. U mě to bylo naopak, no. Ta plačtivost hrozně jako dráždila lidi a ono je paradoxem, že já jako v normálním životě vůbec nebrečím, jo. Že, pane bože, já nevím kolikrát, jednou, dvakrát ročně. A proč jste tam teda brečela? To totiž, Honzo, byly takové jako emocionální horské dráhy. Je to strašně zajímavé být v reality show. Je to úplně něco jiného, než cokoliv, co jsem znala předtím. A na druhou stranu musím říct, že kdybych věděla, jaký to je, tak tam nikdy nejdu. Takže teď už jsem jako poučená. A hlavně... Ale počkejte, vy jste studovala... Já jsem studovala vysokou školu ekonomickou. Ekonomickou. Mezinárodní obchod. A pak jste dělala marketingovou nějakou... Specialistku. Specialistku. No tak byste... No tak reality show je něco nedefinovatelného, to nemůžete vědět. Ano. No a takže tam jste měla pocit jako na horský dráze, jak říkáte. Mm-hmm. A do toho jsem si všiml, že jako hystericky ty lidi svíralo pocit, že máte protekci. A to bylo zajímavé, protože já jsem se tam vůbec jako necítila, že bych měla jakoukoliv protekci a tak dále. Oni tam ale spekulovali bez jakýchkoliv argumentů a důkazů. Oni psali, ta má protekci, vaří nejhůř, ale oni to nechutnají, ne, u těch televizí. To chutná ta porota v tom pořadu. Oni psali, vaří nejhůř a pořád jí tam nechávají a ona kňučí a brečí.
A že jste taková extenzivní, jak si citově, to je vzrušovalo nějak, že projevujete ty emoce, nebo co? A ono je docela zajímavé, že já teda jsem se snažila přijít jako na kloub tomu, proč ty lidi tak neskutečně irituju. No. A vlastně ono je to často v tom, že já si jim zrcadlím do někoho, jo? Třeba si jim počkejte, to si tak myslíte. Abyste nebyla jako oni taky vysvětlují, proč je iritujete a mají svoje vysvětlení, ale ty argumenty už pak moc nemají, to je emotivní věc, jak jeden druhý ho vnímá. No ne, ale tak oni třeba zajímavý, tam si pamatuju, že někdo vytýkal pořád kňučí. Oni měli pocit, že jste si to jako snažila tím vymoct, ten úspěch jako. A děsili se vašeho úspěchu, protože po každém díle se zhroutili, že vás nevyhodili. Tahle ta aktivní hysterická skupina. Ono musíte si uvědomit, že ty, co jsou pobouzený, jsou aktivní. Ty, co jim to nevadí nebo jim se to líbí, tak ty nikdy tolik aktivní nejsou. Já jsem přesně nad tím přemýšlela, protože já sama v životě asi nepíšu jako vůbec komentáře, že bych někam do nějakého, já nevím, na nějaký Facebook nebo Instagram se vyjadřovala k někomu, k nějaký televizní show nebo něco, absolutně by mě to nenapadlo. A zároveň vždycky kdokoliv, kdo se mě zastal, tak se do něj ti ostatní pustili. No to už je pak taková vřeva, ale oni vám psali dost prostě, že jo? To bylo docela jako ošklivý. Já už potom jsem ani neměla jako chuť to číst, protože mě to bralo hrozně jako energii. To se nesmí číst. Ano. A tak vy máte přítel. Tele dlouho, že jo? Manžela. Mm-hmm. 10 let, no skoro 11. A vy se znáte nějak ze školy, nebo co? Z Gimplu se známe. Z Gimplu. No a co on tomu říkal, když mu také napadali partnerku? V tomhle tom to bylo těžký, no. To bylo nejtěžší období našeho života. A myslím, vašeho krátkého života, no tak snad už to teď bude dobrý. A teďko jste si do toho pustila i s manželem, že jo? Do vaření kuchařku vydáte. Oni tam se rozčilovali, že chcete vydat kuchařku. To zase tyhle ty rozdrážděnce poničí, že ji skutečně vydáte, že jo? Tak to jsem vlastně nečetla, že teda irituje i kuchařka. No tak to jsem četl já, bo já jsem se tomu věnoval teď nedávno. Jo. Já už myslela, že to utichlo. Doutnaj už tak jenom. No tak s tou kuchařkou to zase vzplápovala, si myslím. No takže kuchařku plánujem a jako je to takový moje a manželovo velké miminko, fakt pracujeme na ní non-stop a dáváme do ní všechno a já doufám, že prostě... Pracujeme na ní non-stop, no mi neříkejte, no tak jako dáte si přestávku, ne? Nebo jako co to znamená, že pracujete non-stop na té knížce jako? Ježišmarja, no tak já nevím, tak 16 hodin denně, fakt jako vařím a jenom nadávám myčku. To jsem si nikdy nepředstavovala, že vlastně být kuchařka znamená i to, že člověk permanentní uklízečka. A to je právě to, že vlastně ta moje práce není jenom, že něco uvařím. Ale já musím v těch lidech vzbudit touhu na to, aby vstali někdo jako vy, abyste vstal z gauče, šel si nakoupit, uvařil si no to. No tak vy máte představu, že některý lidi se také zvednou a jdou si nakoupit ty no, suroviny? Nám to, no píšou nám to. No takhle napíše, ale jestli to je pravda. Jo, tak hád se nemá, podle mě určitě to je pravda. A to je nějaký, ještě tam máte určitě nějaký speciality, takže já bych šel zjišťovat, kde to prodávají, ne? Ne, vaříme fakt z obyč věci. Všechno, z obyč věcí, všechno z obyčejných. No ne, pak jsou ty zdraví výživy, zdraví potraviny, naši farmáři u nás, my a farmáři a celý je to ale jako... Naše hlína, vaše hlína, pravá hovna v zelenině. A no, na šťastná vejce si potrpím. Na šťastná vejce? A vy mluvíte o vaření? To jsou vejce od šťastných slepiček, co jako fakt žijou hezkým životem. Prosím vás, to jsem ještě neviděl. Ne. Šťastnou slepici? Nulky, vajíčka nulky. Poznáte to tak, že to stojí 60 kaček, 6 vajíček. Taky vám to přijde neuvěřitelný. No ne, mě nezajímají ty vejce. Jako byste šťastná ze šťastných vajec, jak je vidět. Jestli chcete, já vám prodám vejce za 71. To je takzvaně super happy, ale... Jak poznáte tu šťastnou slepici za prvé? Ona... Přijete na zahradu a ahoj, nebo co jako? Ty beru ty vajíčka od těhle. A jak poznáte šťastnou slepici? No, tak ona má happy face prostě. Ne? Má happy face. Takže vypadá jako co? Vypadá jako slepice? Si neumím představit ty oči, jak je to happy jako. Takže, a oni mají skvělý vajíčka. Počkejte, ale viděla jste někdy happy slepice? Teda šťastný slepice? No,
Moje babička měla vždycky na vesnici. Ne, já se ptám na šťastný. Babička měla normální slepice venkovské. Nešťastný. Šťastný. Podle mě šťastný. A to já si to představuju, že večer přijdu na to bydlo a řeknu, já jsem tak šťastný. Víš co, já snesu vejce. A hodí to a na tom je ještě jako hvězdička. Nula. No ne. A to je jako stejně velký jako jiný vejce, jenom... Je stejně velký, ale je kvalitnější prostě. Ona jak je v pohodě, celý život. A to my máme u nás na venkově od úplně normální slepic. Já vím, no. Který jdou s takovým naštvaným výrazem a hážou jedno lepší vejce než druhý. A tak tady v Praze já jsem nemohla sehnat. A to není v Praze, to je na venkově. Výborný vejce od znuděných slepic. A fakt mi budete prodávat? Cože? Jestli mi budete prodávat ty vajíčka. No nebudu, a jí. Já jsem šťastný, ale já jsem šťastný Honza, že má tyhle slepice. Nebo ty vejce. Ale představa, že slepice je šťastná, nevím, jak to někdo pozná. Já si myslím, že na té chuti je to potom poznat. A no je to stejný chuti. I u masa, taky prostě. Já vím, ale to pak by byla smutná myš teda, nebo já nevím co. A jak se to na těch výrazech těch zvířat, který výraz vůbec neměněj, pozná? Já. Rozchechtaný orel, hele. Si ale můžu představit. Stuart Little byl vždycky pozitivní, taky usměvavý a tak. Takže některý zvířata podle mě to fakt mají v sobě. No ne, tak u psa si to umím představit. Ten má nějakou mimiku, aspoň trochu. A ještě si tam je to placebo potom, že si to dopředstavíme a tak dále. Ale jinak u slepice, jako šťastnou slepici bych fakt chtěl vidět. A to vy mě vysvětlujete, že to musí teda sít koupit takovýhle potraviny ještě, jo? No, tak je to lepší. Oni prostě chutnají líp a hlavně já si myslím, že bychom měli být malinko udržitelnější. Já nejsem žádný fanatik, jo? Nejsem... Jak udržitelnější? No, když jako to... udržitelnost rozvoje. Jo. Vám ukážu udržitelnost rozvoje, jo? Jste v životě neviděla. Vidíte to? No, ale tak... Je machrovina. Teď tady vyjede, tak za 10 minut, 15 to bude venku. Účtenka. To je takový malý zdržení, protože jde o prachy. Asi to nevyjede. To jste mě překvapil s tímhle automatem, mašinkou. No, chcete si tam tak něco vyhodit? No docela bych chtěla teda si jede. To vyzkoušet. Můžu si vzít lístek na prachy? Já začínám ty lidi chápat, hele. To by měla na ty šťastný vajíčka, chápete? Já začínám pomalu rozumět tomu podráždění. No. Ale takže vy teda chcete lidem poskytnout kromě toho jídla ještě tu radost, že si můžou jít zanakupovat, zautrácet peníze za šťastný vejce, který jsou asi třikrát tolik než normální a tak dále. Oni si to uvaří a pak vám teda napíšou, díky Pavlínko, to byl recept jako když švihne. Jo, často píšou, manžel mě nazývá bohyní kuchyně. A to je strašně hezký podle mě. Prosím vás, to přišel jeden, ne? Takový. Dva. Protože představa, že chlapi hromadně říkají si bohyně kuchyně a ozývá se to z těch bytů. Bohyně kuchyně, tady taky bohyně. No my koukáme na Pavlínku a pak máme bohyni kuchyně. Tak dva, no tak dobře. Ale tak jo, tak je to inspirativní, to chápu. A když to někdo dobře uvaří, tak to je přínos těch kuchařských knih. Já bohužel na to talent nejsem. No a co budete dělat po té kuchařce? Co byste chtěla vařit? Vás to baví? Baví mě to určitě, ale chtěla bych mít značku, co bude mít své vlastní produkty do kuchyně, na vaření a podobné věci. A chtěla bych hodně začít dělat online kurzy vaření, protože si myslím, že dneska, když se nemůžeme tolik setkávat, ale přesto jídlo nás neuvěřitelně baví, tak... Jsem si tam dal na potom, no. Jo. Jídlo nás neuvěřitelně baví, tak si myslím, že je to skvělá věc, co by mohla lidi naplňovat. Ne, on tamhle je David, takže by se mohl natáhnout se tady s někým za to. Ale tak vy, až začnete dělat online, tak se připravte, že se vrátí ta vaše armáda těch vašich fanoušků a začnou zase šílet. Takže... Já už jsem na to připravena. Jo, no, tak je dobrý na to být připravena. Ono to jako ve skutečnosti žádnou velkou váhu nemá, ale působí to na psychiku, zejména jako náraz poměrně, když to člověk nečeká odporně. Mm-hmm. A pak najednou takhle vám to sepne? A úplně to vypustíte. Už vám na tom vůbec nezáleží. No, to takhle bude teď už. Ale oni se určitě ozvou a budou dělat, co budou moct. Já, protože jsem mimo tu partu, já vám přeju hodně úspěchu a hodně štěstí. Děkuju vám. Pavlína Lubojacky.